Krásný den, kundiváci! Doufám, že se máte nejlíp. Mamka je s kamarádkou na chatě a chtěla na kamarádčině chatě, takže chtěla, ať jí dovezu nějaký koření, jar a tak, potřebuju tam nějaký věci dovíst. Tak dovezme mámě nějaký zákusek, je tak pro radost, to víte, že to má ráda, tak jí uděláme radost. Je tam mají bízín s keníkem, takže se tam mají úplně skvěle, tak jsem si řekl, že vám z toho natočím takový krátký videíčko, asi docela o prdu. Tady mi vyrostly jinak triceps, pokud byste si všimli, teďka se snažím hubnout už po 60. takže jsem trošku cvičil, tak mi vyskočil tady herpes, teda, no, já jsem se, to je triceps, je to herpes, takže se omlouvám, že nevypadám tak dobře jako vždycky. A já teda zajdu pro nějaký zákusek a vemu vás sebou, tak doufám, že se máte super a díky, že jste se mnou, jedem. Chčije. Takže půjdu na procházku, ale nejlepší to není jako počasí na procházku, ale v lese je krásně, i když prší, na světě je krásně, i když prší. Déšť je potřeba, vláha je potřeba, bylo sucho, ale vím, že ty povodně teďka na některých místech v Česku nabírají na obrátkách, tak doufám, že jste všichni v pořádku, že máte obydlí v pořádku, že vás to nějak neohrozilo, pokud jo, tak je mi to líto, doufám, že se z toho brzo dostanete. Chci poděkovat hasičům a všem, kteří jsou tady pro nás, pro lidi a vždycky nám pomůžou. Musí to být hrozný, když na vás hrkne voda a prostě nemůžete to nějak ovlivnit, nic s tím udělat, nějak to odčerpat, jenom prostě zabarikádovat a čekat, že vám to neunese veškerý majetek a hlavně, aby vám to nějak neublížilo. Takže dávejte na sebe bacha, doufám, že vás to nějak neovlivnilo ty deště a ty záplavy teda, pardon, jsem se nad tím zamyslel teďka, no. Déšť je v pohodě, ale když je toho moc, tak jsou pak lidi a věci v ohrožení. Takže dávejte na sebe bacha a já vyrážím pro zákuseček. Neříkám nic, hoší, dal bych, hafu bych dal. Mámu to určitě potěší, to uvidíte sami. No, každopádně chci je jak hajzel, ale tak třeba najdu nějaký houby. Houby! Bizi ne, čau, Bizone! Zdar! Seš na videu poustevníků. Zdar! Všechny zdravím, ahoj! No, to přijde! Bizo! Přijel na houby! Máš houby? No, našla se, praváka! Hovno! U cesty jednoho! Bízí! Biscuit! Co hraje? Je nějaká diskotéka tady. Bízí! To přijde! Bízí! Chčije a chčije, mámo. To jsme si teda vypnuli. A kam jdeš? No pro nákup. Jak víš, že jsem ti něco nakoupil? Ježišmarja, zákusky! Kriste pane! No to si teda dám. Já jsem ještě nesnídala. Dej Bizovi. Čokoládový ne. Dej mu kousek. Ale nedávej mu nic. Dej mu kousek, puš mi to. Ne. No teď máte. To je dobrota. Dobrý, mámu. Výborný. Máš radost. No. A co to tady je? Hovno. A kdo to tady hájá? Kdo mě tady cítí, dívej. Dívej, jak se zvedne, jak mě ucítí, dívej. On nevidí, ale dívej. Kejíne, ty tady odpočíváš, no Bízo, ty žárlíš. Bízonku, a jo, starochu, ty se tady máš, viď. Jinak Bízínek samozřejmě je tady mnohem šťastnější než v bytě, to vám asi je jasný, ale vtipný je, že jsem teď šel do auta pro koření ještě v batohu a sleduj. Bízo, Bízkví, Bízo, pojď za mnou, pojď, pojď za mnou. Prostě sem nepůjde k tomu autu, protože si myslíš, že ho odvezu pryč. Jednou tu chatu vám mě taky pořídím a budou tam nalezlí pořád s pejskama. Má se Biscuit nejlíp, ale to víte, že na chatě v přírodě se mu to líbí víc. A dívej, jo, teď se budu vracet a dívej, jak bude v pohodě. No jo, no dobrý, díkám nejedem. Víč? No, jak si chce, už jsi v pohodě, víš? No. Čup. Ty brado jedna. Tak běžneme. Jak srnka, vole. Tak máma byla na houbách, tohle. No, jsem nebyla na houbách. Já jsem šla venčit pse a tohle jsem našla krásný hřibeček. Ale co, protože je zdravý, krásný byl a Biscuit skočil a udělal pst a odkousl mi to. S Biscuitem nemůžete, tamhle ho vidíte ksichta, s ním voní mu houba, nebo jak? A musíš hledat, označíme. Hledej. A hledáme houby. Co to nevoní? To je houbička, pojď sem, Bizi, pojď sem. To je houbička, budeme hledat dneska v lese. Hledej. Budou v lese. Hledej, Bizi. Čuchej, čuchej. Čukej, čoči! Čukej, čoči! Čukej, čoči! Houbičku! Nevoní mu to! Houbička! Nevoní mu to! Hledej, Bízo! Hledej, Bízi! On chce sežrat, hledej! Počuchni a budeš hledat, pojď! Houbičku budeš... Hele! Čuriti! Nezlob ho! Hodně lidí ví, že houby nejím, protože... Možná to někteří neslyšeli, ale já jsem na základce jedl houbu... Jo, takhle si mnu oko. Takhle dokola. Na základce jsem měl houbovou polívku, hříbkovou, dodnes to pamatuju, takovou asi smetanovou, ty vole, nebo co v tom bylo. A pamatuju si, že jsem spolkl ten hříb a on mě nějak zalechtal v krku a povlil jsem se. Běžel jsem a pozvracel jsem se do pisoáru. Od té doby jsem houby nejedl, nikdy jsem neochutnal smaženou bedli, nic, to může být třeba dobrý, ty vole, já nevím. Ale mě celkově už houba jako nevoní. Žampiony třeba, Janí má ráda žampiony plněný, smažený. Já ne, no, mě houby baví sbírat, protože máš radost, když něco najdeš, ale nechutná mi je jíst, no. Ale mohl by Biscuit hledat ty, jak se to jmenuje? Jednou jsem to jedl. Hledaj to prasata. No, já si budu vzpomenout. Langoše. Langoše. Laníže. Bizine, hledej langoš. Jo, laníže jsou drahý, no, ale to myslím, musím nějaký povolení, abys to hledala, nebo něco. Nějaký povolení, tady viděl hledat. A to roste u kořenů stromu někde, víš? To jsou hlemíždí, vole, ne laníži, vole. To čuchají prasata, Bizine. Hlemíždí tady jsou, ne? Langoši, no. Sám si se vzpomněl vůbec. Jinak dám si oběd, rejžu s masem a půsají projít, když trošku chčije, nejsem z cukru. Takže jdem hledat langoše. Tak jsme pokecali s mámou, dovezli jsme jí zákusky. Já říkám my, protože se díváte snad ještě. A prší jak svině, takže já jdu domů. Přeju vám všem zdravíčko, lásku, mír duši, děkuju, že jste koukali. Pokud nemáte odběr, dejte lajčík, sledujte mě na Instagramu a budu se na vás těšit zase příště. Zatím čus, kundibádi.